Modelová řada s označením 24 je nejmenší od norské společnosti Hydrolift. Nejmenší sportovní člun dodává Hydrolift ve dvou verzích s označením S a C. Nám se do rukou dostalo S, se kterým jsme se projeli už podruhé. Premiéru jsme si odbyli už na výstavě Lodě na vodě v Praze. S24 je otevřený sportovní člun, který reprezentuje novou generaci lodí Hydrolift. Je vybaven malou kajutou v přední části lodi určenou k nouzovému přespání pro 2 osoby. Zatímco model C, který má prodlouženou kajutu, 2 pasažéry pohodlně ubytuje. Celková přepravní kapacita je ovšem 7 osob, což je vlastně jen o jednoho člena posádky méně než u prostřední modelové řady s označením 27. Nejmenší Hydrolift je ale podle Miloše Bichla hodně odlišný od větších modelů. Tady s tou 24 je vlastně ten koncept úplně jiný. Ta loď je uší, jenom o metr kratší, takže vlastně na tu šířku, jelikož je o půl metru uší, což je teda hodně, takže ta loď se chová dost agresivně a člověk nějakým způsobem musí furt vyrovnávat a vlastně si s tím hrát. Oba Hydrolifty z nejmenší modelové řady se vyznačují novým designem jak nad, tak zejména pod hladinou ponoru. Unikátní úzký a dlouhý design trupu poskytuje tomuto modelu jedinečné hydrodynamické vlastnosti. Délka 7,7 metru a šířka pouhých 2,1 metru umožňuje Hydroliftu S24 dosahovat vyšších rychlostí v kombinaci s nízkou spotřebou paliva. Ta se při rychlosti kolem 35 knotů pohybuje jen okolo 1 litru na míli. Úzký trup pomáhá Hydroliftu S24 i při neúplně klidné vodě. Díky jeho konstrukci totiž snadno prořezává i větší vlny a jeho majitel si s ním tak užije spoustu zábavy i na neklidné vodě. Na rozdíl od té 27 je tady to loď, která je určená jenom pro radost jízdy. Společnou má model S a C motorizaci. Zákazník si může vybrat z benzinových motorů v rozsahu od 325 až do 850 koní. Pro milovníky dýzlových pohonných jednotek připravil Hydrolift Janmar, který má 275 koňských sil. Ty 2 nejslabší varianty bych doporučil pro někoho, kdo s loděma začíná. Pouhých 1350 kg vážící model S24 dosahuje rychlosti mezi 45 a více než 80 knoty podle druhu dodaného motoru, což z něj dělá opravdovou špičku ve své třídě. Na rozdíl od Hydroliftu 27 je těžiště 24 opravdu pouze ve sportovní jízdě. S tou 24 je tam ta radost v opoznání větší. Vlastně tady s tím benzínem, s tou 325, která má teda ten trim na páce. Člověk má jednu ruku na páce, druhou na volantu a kooperuje vlastně jak ten plyn, tak celkově s tím zetnáhonem si hejbe tak, jak vlastně moře dovolí. A když jsou ty vlny, tak je to o tom, že vlastně si člověk hraje s tím, projíždí mezi těma vlnama a celkově si s tou lodí prostě hraje. Krom zábavy a rychlé sportovní jízdy je 24 ideální lodí i pro výlet spojený s koupáním. Snad jediné, v čem se shodují Hydrolifty 24 a 27, je design interiéru. I nejmenší model od Hydroliftu se vyznačuje decentním severským luxusem, který je tvořen kombinací šedé alkantáry, bílé barvy a chromovaných doplňků. Tahle loď je určená pro lidi, kteří si s tou lodí chtějí zablbnout, užít si radost jízdy a pak ji prostě hodit na vlek a odvízt ji domů. Samozřejmě výhodou je taky větší cenová dostupnost oproti větším cruiserům. Nízká váha Hydroliftu S24 má i další výhodu. Nejmenší model tohoto norského výrobce bez problémů přepravíte kamkoliv. Stačí ho naložit na obyčejný vlek do 2 tun, zapřáhnout za automobil a vyrazit k vašemu nejoblíbenějšímu moři. U něj budete králem rychlosti. Je jen málo sériově vyráběných lodí, které si dovolí soupeřit s Hydroliftem S24.